Tak Filipe, máme za sebou úžasné České derby, ve kterém vítězíme nad Pardubicemi 2-0 a poprosím tě nejprve o tvůj pohled na utkání. Uh, tak můj pohled, myslím si, že celý zápas jsme byli lepší a slovo to, aby jsme tam prostě dostali ten gol, což se vlastně povedlo ze standardky. A jsem za to, to rád, že se na to dneska prostě povedlo a zlomili jsme <coughs> vlastně tu kledbu, co máme na že pořád remizujeme a máme to za tři body dneska, takže super. Hmm. Jak důležitý bylo zůstat hlavou v tomhle tom utkání? Myslím, zápasem nám vypadli Peťa Kodeš, Kuba uh, tak myslím si, že máme široký a hodně kvalitní kádr, že prostě všichni jsme tady skvělí hráči a dneska se to ukázalo, že jsme, že jsme dokázali nahradit tyhle hráče a uh, jak říkám, myslím si, myslím si, že jsme byli celý zápas lepší a že to bylo vidět, že tu kvalitu máme. První branka, kterou si dal ty po standardní situaci, tak jestli bys situaci popsal? Tak uh, věděl jsem, že to kopal a že to bude kopal do tak jsem si prostě naběhl před prvního hráče. Pardubic a Láďa dal krásný balón a já jsem to prostě jenom prolíznul na zadní tyč a padlo to tam, takže to je skvělý. Jenom do záznamu, kdo ti říkal, že ten gol dáš? Uh, uh, tady pan šakal, šakalík, šat, Šatelík a ještě, ještě někdo mi to říkal, ale, ale jsem rád, že to tam padlo. Díky, díky. Co ten závěr? Přece jenom vedení 2-0. Naskočila vám myšlenka třeba na ten zápas s baníkem nebo něco podobného? Ne, řekl jsem si, že se nebude opakovat a jsem rád, že se neopakovalo. Super. Co bys řekl na atmosféru, která byla opět úžasná? Tak dneska byla atmosféra úplně, skvělá, úplně mě to vtáhlo do zápasu a hrozně moc děkuji všem fanouškům, že dorazili a celý zápas nás podporovali. Závěrečná děkovačka, taky velký zážitek. Jo, jo, super, bylo v kotli, bylo hro hrozně moc lidí, takže za mě fakt skvělý dneska a děkuji všem ještě jednou, že přišli a hnali nás dopředu. Bude teďka lepší se skoncentrovat i na poslední zápas před reprezentační pauzou, který nás čeká se Spartou? <coughs> skoncentrovat nevím, ale určitě se bude líp odpočívat. Vždycky se odpočívali po, vý, po a myslím si, že určitě dokážeme dobře zregenerovat a, a pojedeme na sportu pro nějaké ty body. Čili díky moc, ať to na letní klapne. Taky děkuji, naschle.